Vysílání teď vítám Filipa Chrásku z Asociace pro mezinárodní otázky z jeho výzkumného centra. Dobrý den. Dobré odpoledne. My vás zdravíme do Bruselu, je to tak? Ano, přesně tak. Odkud sledujete vývoj ve Francii, což je samozřejmě svým způsobem symbolické, protože jedno z velkých témat Macronovy politiky je právě Evropská unie. Nicméně Macron, bývalý socialista, jmenoval tedy novou vládu v čele s republikánem Edouardem Philippem. Co to znamená pro Francii, co to znamená pro jeho šance uspět v takzvaném třetím kole prezidentské volby, tedy v oněch volbách, které jsou vypsány na červen? Tak od Emmanuela Macrona se jednalo o velmi racionální a politicky sofistikovaný krok tím, že jmenoval republikána Edouarda Philippa, protože jak se mu povedlo již rozvrátit v prezidentských volbách socialistickou stranu, tak nyní dělá vlastně to samé s republikány na pravici. Tím, že si ty umírněnější, centrističtější a proevropské republikány přitahuje, včetně tedy svého nového premiéra nebo Bruno Le Maire a dalších, ke svému hnutí, ke své prezidentské většině. Takže Francouzům teď zbyde volba mezi tou prezidentskou většinou, která bude obsahovat centrum a ty centristické politiky levice i pravice. Potom pravici, která se vyhraní ještě více napravo, levici, která bude ještě více nalevo a bude si navzájem vlastně konkurovat s Mélenchonem a s Marine Le Penovou. Takže od něj se jednalo o vysoce sofistikovaný krok, který nejspíše budou kvitovat Francouzi v příštích legislativních volbách. A ví se už například teď, jak přibližně Francouzi kvitují třeba to, že ve vládě usedl stejný počet mužů jako žen? Ano, prozatím podle těch prvních průzkumů je 6 z 10 Francouzů se složením vlády spokojeno, což je poměrně vysoký náskok pro začátek. A vyšly už i první sondáže, průzkumy veřejného mínění týkající se předvolebních preferencí pro ty legislativní volby, kde právě ta prezidentská většina Republik en Marche má předvídáno 31% hlasů v prvním kole a republikáni a Národní fronta shodně po 19, levice je někde daleko pod 10. Pokud by se Macronovi nepodařilo uhájit dobrý výsledek v parlamentních volbách a tedy neměl by v Národním shromáždění potřebnou většinu k sestavení vlády, v jaké pozici by se potom ocitl? To je zatím ještě velmi otevřená otázka, protože od poslední reformy ústavy v roce 2002 ještě nevznikla tato situace, kdyby prezident nezískal svoji většinu v parlamentu. Ta situace byla naposled, že vás přerušuji, ta situace naposled byla v 70. letech s Valéry Giscard d'Estaingem? Ne, opakovala se ještě dvakrát v 90. letech. Ale v roce 2002 došlo k reformě ústavy a od té doby se k této situaci nedošlo, ale samozřejmě k ní dojít může. To, jak to potom bude vypadat, je otázkou. Nejspíše se vysloví nedůvěra té současné vládě, kterou jmenoval Macron. A Macron bude vlastně donucen politicky jmenovat vládu, která by získala důvěru v Národním shromáždění. To, co zatím říkáte, vypadá nebo naznačuje, že francouzští voliči jsou naladěni na velkou koalici, řekněme, národního porozumění? Ano, dá se tomu tak říci. Ten problém ve francouzském politickém systému, který byl doposud většinový mezi dvouma stranami se silným vlivem Národní fronty, bylo to, že ta levice byla až příliš nalevo a tudíž pro střední střídu v podstatě nevolitelná kvůli výši daní, kvůli rozmezí sociálního statu, kvůli příliš velké toleranci například vůči špatně se integrujícím migrantům. A pravice naopak byla zase příliš pravicová, tedy že rozmělňovala sociální stát a byla sociálně velmi konzervativní, což pro liberálně smýšlející obyvatele měst, podnikatele střední třídy také bylo těžké. Takže teď vzniká opravdu nová situace, kdy se uprostřed zrodilo hnutí, které je vlastně přijatelnější mnohem pro velkou část, zhruba třetinu té populace a populace, která vlastně i roste, protože mladí lidé dneska, jak se to ukázalo i v těch volbách, preferují přeci jenom sociálně liberálnější vlády a politické směřování, ale zároveň i jaksi fungování volného trhu a otevřenosti vůči světu.
Francouzský prezident ovšem se neomezil jen na domácí politické kroky, vyrazil také na první zahraniční cestu, a to do Berlína, kde byl přijat kancléřkou Merkelovou se všemi poctami, včetně vojenské přehlídky. Kancléřka prohlásila nejprve otevřenost tomu, že se nám podaří něco společného, ne hned říkat, co všechno nejde. Jak přijali ve Francii výsledky návštěvy prezidenta Macrona v Berlíně? Ve Francii se tomu zas tak velký... Řekněme tedy vlažně minimálně, bez velkého zájmu. Vlažně, ale nehrálo to v současnosti tak velkou roli v médiích a v celospolečenské diskuzi, protože nyní se opravdu veškerá pozornost zaměřuje na ty nadcházející parlamentní volby. Takže ta schůzka v Berlíně nezískala zas tak velkou pozornost médií. Jde spíše o to, že takovou implikací z toho setkání bylo to, že Macron se nejdříve ze všeho bude soustředit na domácí reformy, na zreformování té těžkopádné francouzské ekonomiky, trhu práce a tak dále. A teprve potom by se pouštěl samozřejmě do těch celoevropských reform. Na ty se také samozřejmě musí počkat s německými volbami, které budou následovat v září tohoto roku. Do té doby samozřejmě se nic na téhle rovině dít nebude. To byl Filip Cháska z Asociace pro mezinárodní otázky, se kterým jsme byli ve spojení po telefonu v dnešních Názorech a argumentech plus z Bruselu. Já vám děkuji za vaši účast. Také děkuji, na shledanou.